večer, milí tipáci. Vítáme vás u další lekce německého jazyka. Alles Gute! Dnes se podíváme na to, jestli je lepší být ženatý nebo svobodný. Mnoho lidí dává přednost tomu být svobodný. Ženatí se ještě nezačali organizovat. Ale svobodní mají už i svoji stranu svobodný, Jak se o tom ostatně přesvědčíme na hudební slavnosti? které se zúčastní i rakousko-uherští svobodní a bez závazků. Napřed si ale prosvištíme některá slovíčka. Geheiratet, Ženatý, geheiratet. ženatý. Frei, Svobodní, frei. svobodní. Neutral, Neutrální, neutral. neutrální. Was Österreicher, das Musiker. Co Rakušan, to muzikant. A nyní si řekneme celé věty. Dobrý večer, milí diváci. Vítám vás u pokračování naší hudební soutěže Jodl Show. Dnes se naše soutěž ponese v duchu rakouských pravidel. Ano, máme tady totiž rakousko-uherskou porotu v rámci rakousko-uherských dnů. Které právě probíhají v Rakousku-Uhersku, jejími členy jsou zástupci Rakouska A Uherska. A prvním naším soutěžícím bude rakouský zpěvák Heidr Janku. Doufám, že porota nebude svému rodákovi stranit. My nikomu neschraníme. My Rakušané jsme neutrální. Já věřím neutrál. No, přátelé, dobře. A my se podíváme na naši první anketu. Máte nějakého konička? Ne, prosím vás, abych ho neměl kam dát. A na nějakou zálibu z dětství si vzpomenete? Můj dědeček mě učívával jodlovat. Můj dědeček mě učívával jodlovat. A holalí, ho. A říkal, uč se, nebudeš pak litovat. A holalí, ho. Auch wenn es nicht an mir Papa, joedlili, so probier es doch immer wieder, joedlili. A můj dědeček mě učívával jodlovat, holalia, jo. Dankeschön. Takže to byl pan Heidr Janku. Pane Janku, odkud jste k nám přijel? Skorután. Ženatý, svobodný? Svobodný. Ano, Rakušan, svobodný, to je správné. Svobodný, sportovec, horolezec. Co říká porota? Bravo, já si myslím, že pan Janku zpíval srdíčkem a jako pravý Rakušan a svobodný, já dávám 10. Mě tedy dědeček učívával chajlovat, ale smělo mi to tak nějak hezky podobně, také 10. Krásnou kytičku předává naše hosteska paní Lída Rakušanová. Ano, a my se zatím podíváme na další anketu. Co vás přivádí na rakousko-uherské slavnosti? Z Dolního Dvořiště mám k Rakousku tak nějak blízko. Tak, pane Safatil, Bavil. umíte se při práci nějak se bavit? Já si při práci zpívám. Když jsem já sloužil to první léto, vysloužil jsem si kuřátko za to. A to kuře krákoře běhá po dvoře, má panenka pláče doma v komoře. Když jsem já sloužil to druhé léto, vysloužil jsem si kačenku za to. Nein, danke. Tak to by stačilo, Danke, dobrého pomálu, to byl český soutěžící Jaroslav Zavadil. Zabavil. Vy jste celník, jak to u vás jde? Mikulov, osobní vozy 1 hodinu, kamiony na příjezdu 3 hodiny, na odjezdu 7 hodin, Cínwald, Sízněn se řetězy, Buchenwald v řetěze, ale bez čekání. No dobře, ale... Znojmo, 3 hodiny. Vy jste celník, malujete také? Já si při práci zpívám. A další sportovec, takže se zeptáme poroty. No, z toho, co jsme tady viděli a slyšeli, nebylo teda zcela jasné, komu tady pán sloužil, takže já dávám 1. Nám, Rakušanům, tedy ne. A navíc je to Čech, 1. Ano, to byl český soutěžící Jaroslav Zavadil. No, pojďte. A my půjdeme dál. Máte nějakého konička? Nevím dál. Máte nějaký sen? Snad zaspívat si v Hanoveru. heute unsere Freude im Biene Maja. Diese kleine Strecke Biene Maja. Maja, alle lieben Maja. Maja, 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 erzähle uns von Pan Klement Gott z Tanvaldu.
Ze Zlína. A co tomu říká porota? Mně se zdálo, že ta pohybová průprava trochu pokulhávala, já dávám 0 bodů. A víte, že mně se zdálo to samý? Und der ist ein Čecha, 0. Tak si ještě počkáme na výsledky tajného hlasování čestného uherského předsedy. A to ještě může všechno zvrátit. Snad nám poradí paní Lída. Ano, takže podle hlasování poroty vítězí rakouský zpěvák Heide Janků. Cenu předává Lída Rakušanová. Nadarmo se říká, co Čech to Rakušan to muzika. Tak to bylo spravedlivé. Konečně dostal cenu Člověk, který nikdy neměl cenu, a v příští lekci bude Heider Janků se svým novým CDčkem úplně nahý. Těšíme se při příští lekci německého jazyka. Alles Gute!